Česká průměrná mzda v posledním čtvrtletí roku 2021 meziročně narostla o 4%, poprvé v historii republiky překonala 40 tisícovou hranici a průměrný Čech tak nově bere 40 135 korun. Vzhledem k rychlé tuzemské inflaci ovšem reálná hodnota průměrné mzdy naopak meziročně poklesla, a to o 2%. Jako obvykle platí, že většina Čechů na průměrnou mzdu nedosáhne, mediánová mzda, tedy taková, která rozděluje obyvatelstvo na dvě poloviny, se nově nachází lehce nad hranicí 34 tisíc korun. Z pohledu jednotlivých sektorů došlo k největšímu meziročnímu nárůstu u nemovitostí, pohostinství, stravování a ubytování. Do značné míry se ovšem jedná pouze o statistický fenomén, protože právě tyto sektory byly během pandemie koronaviru nejcitelněji zasaženy a aktuální růst mest je tak do značné míry pouze kompenzací předchozího poklesu. To samé ovšem naopak platí o sektoru zdravotnictví, kde jsme nově byli svědky velkého meziročního poklesu, což ovšem vyplývá z toho, že se srovnáváme s obdobím, kdy loni docházelo k výplatám zdravotnických bonusů. I pro rok 2022 předpokládáme, že bude velkým problémem, aby růst mezd českých zaměstnanců překonal inflaci. Vzhledem k pokračujícímu nedostatku zaměstnanců na trhu práce sice předpokládáme, že nominální mzdy poměrně svižně porostou, konkrétně počítáme s číslem okolo 7%, ovšem česká inflace patrně dosáhne podstatně rychlejšího tempa. V tuto chvíli předpokládáme, že inflace dosáhne zhruba 11%, což by za celý rok znamenalo pokles reálných mezd okolo 4%. Rizikem je ovšem pokračující konflikt na Ukrajině, který hrozí inflaci dále vyostřit a tím by i reálná mzda klesala rychleji.